Ti, kdo tvrdí, ani náboj Ukrajině, jako populisté Orbán a Fico, a nyní se k ním přidává vykutálená opozice u nás, zrazují nejen Ukrajinu, ale i své vlastní národy a nesou morální spoluzodpovědnost za válečné zločiny Ruska. Ano, Ukrajině je třeba dodávat zbraně stejně tak, jako to bylo třeba v boji proti Hitlerovi. Papež František a jeho okolí vysvětlují, že ta slova byla vytržena z kontextu, nebyla míněna jako výzva ke kapitulaci Ukrajiny před agresorem. Domnívám se, že možná ve stínu papeže stál americký a až fanaticky protiamerický ekonom Jeffrey Sachs, člen Papežské akademie společenských věd. Každý i papež má své rádce a někdy si nevybere dobře. Nicméně ta slova byla velice nešťastná. Modlím se upřímně, aby je Bůh papeži Františkovi odpustil a aby zhojil rány, která ta slova způsobila. Kdyby Ukrajinci začali v odpovědi na ruské zločiny masově zabíjet civilisty v Rusku, jako se to nyní děje v jiné části světa, museli bychom i jim říci, že každá obrana má také své meze. Dnes však jsou Ukrajinci, kteří jsou vystaveni genocidě a každý z nás bude Bohem tázán, co udělal na pomoc Ukrajině. Na pomoc ukrajinské obraně Evropy proti ruskému Goliáši. Važme si každého v naší zemi, kdo alespoň pomáhá uprchlíkům, ženám a dětem statečných bojovníků. Vlajka Ukrajiny není bílá vlajka kapitulace, nýbrž modrá a žlutá. A nyní je zbarvena krví. Sláva Ukrajině!